Pár dnů zpátky jsme tady reagovali na video, kde Doktom odhalil Moona za to, že v úzvozovkách okrádá fanoušky, jo. Přitom celý to bylo jenom ohledně toho, že Moon na svoje Hero Hero dál, co používá za parfém. To je prostě celý drama. Moon gatekeepoval parfém. To, to je všechno, co se stalo. Doktom na základě to udělal docela poměrně vyhrocený video, na který jsme reagovali. A Sibiřan teďka vydal video o Doktomovi, který se jmenuje Kyselý zoufalec, kde údajně teda měl mít Doktom nějakou omluvu Moonovi, nebo respektive vyjádření k tomu všemu, protože mimo mě na to reagovalo ještě spoustu dalších reakčních kanálů. Ale háček je v tom, že Doktom to smazal, takže... Pojďme se podívat, tady jedna Sibiřana, který to stihl nahrát předtím, než to smazal. Ale dneska tady máme pokračování hrotu z minulého videa a to je Doktom versus Moon versus Parfém. Doktom vydal vyjádření na vlastně Péťovu reakci, je, že Doktom tu reakci smazal. Naštěstí jsem tušil, že se to může stát, tak jsem si ji nechal stáhnout a posleze vydal Pětce, další dýmeme. video, které zase smazal. No, jdeme se na to podívat a pak si přišel nějaké komentáře, jak to vidí jeho fanoušci. Já, já jsem Doktor, vítám vás u dalšího videa. A samozřejmě plno lidí mi dneska píše, Sibiřan vydal reakci. Píta vydal reakci, Uděl... A Bigge vydal reakci. Děláš no to taky reakci? No tak, tak ne, no ty vole, GG, zase klasický mrtvej kanál. Musíte víc odebírat, okej, okay? musíte víc odebírat, víc lajkovat. Tebe nezná, doslova mi odepisoval na Instagramu, že si mou reakci užil. A pak mě ve videu nezmíní, to je fakt neuvěřitelný. Uh, tady tady tahle reakce bude spíš jako taková hodně krátká. Uh, překvapení, není hodně krátká. Můžete se podívat na to 8 minut. Víte, co je nejbizarnější na tom celém? Jeho omluva v úzovkách, aby byla zpeněžená, tak 3 minuty se vyjádřuje, další 3 dělá nějaký youtuberský kvíz a pak na konci tady je doslova AI song. Tady doslova, aby to mělo těch 8 <laughs> minut, aby to mělo <laughs> Průměrné youtuberské natažení. Hele, nevím, no, doktom podle mě se má co učit. Já jsem byl schopný z jednoho fizi shortu udělat 8 minutový video, jo, ale tomu jak Nějaký coaching k tomu, jak natáhnout vedá na 8 minut, stačí říct. A, není problém. Netizací, tady se dělá ten youtuberský quiz a tady nakonec dal AI song. On není schopný ani těch 8 minut natáhnout, jo. Dok tomu, co si za reakční kanál. Já jsem schopný z jednoho screenshotu udělat. Plnohodnotné 8 no, minutové real, video A ty to monetizovat omluvu DDS, tak hele, sorry, cinkačka je cinkačka. Ažeš ty vole z drámatu? Hele, musím říct upřímně, jsem z tebe zklamaný, ty vole, čekal jsem, že se lepší reakční kanál, nevadí. Další otázka je, proč jezdí na Minecraftový festival, když nehra Minecraft, ale... reakci. <laughs> Co? Píta vydal reakci, uděláš na to taky reakci, uh, tady tahle reakce bude spíš jako taková hodně krátká, protože uh, Píta TV reagoval na to, že jsem reagoval na Moona, jak nabízí jméno svého parfému za pay volem na Hero Hero. Ono dle všeho se tam měla jednat, jakože o více parfémů, že sice Moon ukázal jeden, ale ve skutečnosti byly tři a bla, bla, bla. Já s něma, to znamená Erorik, Kerry, tady doktorem, stojím s něma zatím, že to je bizarní způsob, jakože propagace. Jo? Je, je to prostě divné, ale myslím si, že ten doktor je to bizár, ale není na tom nic špatného. Není jako důvod, proč za to někoho vyhlašovat. A fakt jakože vyhrotil do extrému, aby ho mohl dát do titlu. což, jak jsem říkal v minulém videu, tak jsem udělal nespočetně krát, ale to bylo, když jsem začínal a byl mladší a trošku hloupější. Už dnes naznačuju samozřejmě, že je dokonale hloupý, ale nevím, si to má zapotřebí dělat. Tak jsem jako Já jsem na reakčním kanále snad taky žádný video nesmazal. Meslem, doufám. A to je jako fakt hodně videí, na který když se, když se podívám zpětně, tak jako nesouhlasím úplně s tím, co jsem tam říkal. Nebo jsem mi za tu dobu na nějaký téma změnil názor. Ale i tak jako mi přijde, že mazat videa má smysl jenom v moment, co to je fakt jako něco starého nebo něco, v čem by třeba vyloženě neměl pravdu. Ale mazat video jenom na základě toho, že si po nějaké době nestojí za tím, co si řekl, to mi přijde zbytečný. Bych ho za to trošku jako. Jo, smazal. A který? Co jsem smazal? Marianek incident? No jo, ale tak to jsem stáhlo, protože, protože Marianek tam poslal takedown na to video, to jsem smazal, musel do p... A tohle, to, to, už s Mariankem máme dávno vyřešený, jo, hledně toho jsme si psali, to už je dávno, to už je, to už je dávno a to, to, byla, to, to byla moje chyba, ale že tam jsem jako, tam jsem neměl na výběr, to kdybych nesmazal, tak se mi na to hodí strike a smaže se to ačti tak. O, zdisoval, v tom videu jsem byl trošku víc solty na něho. To byla extrémně kyselý, to nebylo salty, Ty jsi celou dobu mluvil, jak kdybys měl v puse, tak nabité 20. No hele, u toho doktoma tam bylo zbytečný hrozně to porovnávání hero hero a to, že tam v tom jako propagoval ještě svoje hero hero a porovnával tam ty ceny, když to vůbec nedávalo smysl, to, to mi přišlo zbytečný. Takhle kysly, protože mi to prostě přišlo jako Já se omlouvám. No tak to mě taky, že jo, mě, mě to, neřekl ne, bych to tak, prostě přišlo mi to taky divné, ale já jsem si uvědomil jednu věc, což je důvod, proč nevydávám dvě videa denně, protože je hodně věcí. Jo a pořád dvě videa denně vydávám, no jo, a tak to je tím, že já reaguji doslova na cokoliv, co se stane. Které mě přijde v zbytečně vydávat, protože jsou to fakt blbosti, nevím, jestli tím úplně zastat ten kanál, můžete mi dát vědět, jestli byste chtěli reakce na blbosti, jako já to konec konců stejně uvidím na tom, jaké to bude mít views, že jo? když vydám úplně nějakou v vuzovkách. No tak tím já se řídím taky, já musím zaklopat, zatím to docela funguje. Blbo, něco na co bych normálně nenatočil, a to ale mě... Smažte už ten komand hero, hero, když to ne... Když to rok neaktuální, ok? Smažte to! Mně přijde přesně ono, aby se skládal video, tak tam dal tři různé věci, nejenže bych bez těch sedmi minut... Reakčním... A běge k vašim službám. Vtf, Marvexy, tf. Vy prostě dá rejt a hned mě jde co to je ty vole, to je neuvěřitelný. Toto tomu nový by to video nemělo zase 8 minut a já ho neobvinu, Já jsem taky natahoval videa kvůli monetizaci, ale co, musíš si to přiznat? A musíš si přiznat, že prostě to, co si udělal, byla chujovina. Ale Hele, pro... co, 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 mi v tom přijde v zbytečný, tak je to... Chápu, že doktom si stojí za tím, že řekl, že to je zbytečnost, ale tam je za mě ještě problém to, že doktom to video doslova pojmenoval Moon okrádá fanoušky, jo? něco v tom smyslu. A tam je přijde fakt na místě, že doktor mohl přijít a říct, hele jsem prostě takhle jsem to pojmenovat neměl, není to pravda, sorry Moon, jsem to takhle přehnal. Uh, nějaký, za nějakýma věcma se stojím, za, ně, za některýma, ne, vlastně jsem řekl blbost a fakt jako to mohl říct takhle jednoduše ale přijde mi, že není v pozici, kdyby se jako mohl obhajovat za nějaký ty věci, jestli to dává smysl. Big je okrádá fanoušky. Vtf Marve, nechceš užít spát? Prostě přijde jako totální kravina dávat název parfému za paywall. Z za paywall můžeš dávat úplně všechno. Já s, tím, já ním jsem v pohodě do momentu, dokud těm lidem neslibuješ něco, co tam reálně není. Kdybych já teď řekl, že na Hero, které připravu, pokud vás zajímá více, víc, že se podívali na předešlé že bych tam ukázal svoji propast. Normálně bych prostě se předklonil, víš co? A pak bych to tam nedal. To by byl. Ty vole, to bych měl udělat. Skem. Protože bych slíbil něco, ale neudělal to. Mezím co když řeknu, dám na Hero video tady reakci na Sugar Danny, a ona tam bude reakce na Sugar Danny, tak jako to není skem. Dokud nelžeš a dokud někomu neublížuješ, já jsem úplně v pohodě se vším. Uh, nějakých pa skoro, skoro, 50 faktů, co natáčel Moon, tak tam řekl, že prostě by v životě neřekl nikomu název svých parfémů, které prostě jako používá. Pýta na to natočil reakci, každopádně nejzoufalejší influencer, Jo, jsem si to rozklik, to tak jsem to... si říkal, ty brdio, mi tam zhroustí. Ale celkově ta jeho reakce byla fakt jakože dobrá. Ale co, v čem si myslím, že pro doktoma mohla být jako dobrá sebereflexe je to. Což nemusí být vždycky ta nejlepší sebereflexe, ale zrovna v tomhle případě bych řekl, že to je valid. Byly komentáře pod těma videama, protože tam bylo dost lidí, co psali, že doktoma sledujou nebo sledovali a že jim tohle video taky přijde jako přestřelený, že jim to přijde jako hrozně zbytečný na sílu. A bylo to za mě fajn jako valid feedback. A jasně, máš jako vždycky lidi, co napíšou, no jo, já jsem sledoval tady, vole, Bigeho ještě čtyři roky zpátky, když byl normální a teď je to, k***o, to jo, nebo něco takového. Jasně, takový lidi budeš mít vždycky, ale když ti to píše jako takhle velká většina komunity i pod tvoje vlastní videa, tak si myslím, že je dobrý se na tím minimálně pozastavit. Jdeme se přičíst komentář, který tady napsal k tomu. Ahoj, díky za reakci, sice si myslím, že ti trochu unikla pointa, ale děkuji, každopádně něco jsem si z toho vzal, ale rozhodně tvorbu nějak mění nebudu. Tvorbu mění nebudeš. Já bych na tím zapřemýšlel, více, protože nejdůležitější věc, která existuje v content creationu, tak je fanoušek. A velmi důležité poslouchat fanoušky, a co jsem se dělal na tvá videa, tak fanoušci s tebou čím dál tím víc a více nesouhlasí. A v úzovkách se jim hnusíš, což je v pohodě, vždycky se někomu nezalíbíš, ale u tvých videí, minimálně v komentářích, co jsem viděl, tak se to děje čím dál tím více a více. Což mimochodem, další věc, on vydal tohleto video, které posléze smazal. A včera, pokud se nepletu, tak vydal další video, což byla reakce na Sugar Danny. Ale bohužel nemám screenshot toho, jak vydal to té Sugar Danny. A bavil se tam o jejím otci a já jsem to viděl, video, neviděl, ale co jsem pochopil z komentářů, tak se tam doktor nějakým způsobem zastával otce Sugar Danny, a lidi ho hejtili v komentáři, že jak se může zastávat jejího otce, když si viděl dvě minuty jeho ve videích, bla, bla, bla. Tady Okej, okay, tak to zní jako zajímavé. Poslední reakce. video, které vyšlo tři dny. Potom byly ty dvě videa, které ale potom smazal, což je fakt bizar. Já chápu, že si asi uvědomil, že to nebylo nejlepší, ale to jenom ukazuje, že si zatím nestojí asi. Že kdyby si zatím stál, tak prostě jde přes mrtvo. Já mám hodně videí, které jsem mohl smazat, například to, kde jsem mluvil ohledně té Kerry. Nejvtipnější je, že v ten moment jsem tam říkal, že ne všechno musí být tak, jak vypadá, že Kerry může lahát a podobně, dostával jsem nes. Hele, já ve videích jako říkám často píloviny jako buď tím, že je to něco, co řekneš v afektu, protože je to live na streamu, nebo uh, na tím jako nepřemýšlíš tolik. Třeba teďka, když jsme dělali reakci na, na toho Tareho, tak jak tam byl ten článek o tom, že ten Tareho drink je energy drink, tak já jsem si prostě vygooglil definici energy drinku, napsalo by to vole že jakýkoliv drink, co v sobě má kofein, tak já jsem na základě toho celý stream jako byl zajetej vzdoměním, že uh... Prostě, prostě každý drink mám v sobě kofejné jako energy drink, což prostě není pravda. Pak mi to tam se ještě do, do, komentářů, že, uh, že hele, s touhle logikou by doslova i Coca-Cola byla energy drink a že energy drink musí obsahovat ještě, ne, nevím, co to psali, nějaká složka navíc, co energy drinky mají v sobě, aby to bylo jako klasifikovaný jako energy drink, což tady drink logicky nemá. Ale to jsem prostě schopný vzít, jako taky Kap nějaké na své straně, že řeknu blbost. Ale důležitý je si tak nějak jako uvědomit, že sem tam řekneš blbost, zamyslet se nad tím a že jde dál, jo. Prostě chybovat je za mě tady v tomhle lidský a to, že o, k tomu máš nějakou reakci na YouTube, kterou lidi můžou vidět, můžou tam v tom vidět ty tvoje chyby, tak přijde mi, že. Nemusíš mazat úplně každou věc, co řekneš špatně. Jo? Někdo tady bych řekl, že tady v tomhle nemá očekávání, že... ...YouTuberi budou perfektní a vždycky řeknou... ...100% ověřené informace, obzvlášť když jde o nějaký nový kauzy. Musí tam, musí tam být tauren... Jo, to mám pocit, že je tam někdo psal, no, ale nejsem sečka jistý. Takže hele, jako chápu, proč to do tom smazal, ale prostě nevypadá to dobře, když v jeden den smažeš dvě videa. Neskutečnou bídu, tam je stále nejvíce dislikeů za poslední dva roky, co jsem točil. A pak se zjistil, že vlastně kedy si taky něco přikreslila, takže jsem měl pravdu, ale to je jedno. Já nevidím důvod v tom mazat videa, prostě si řekl něco, jestli si zatím stojíš, tak to tam necháš, jestli si zatím nestojíš, tak to asi smaž. Ale jakože stát si zatím a zároveň to smazat je divné. Dokud jako nemůžu najít tvoji reakce na si na na tebe, protože mi došlo, že totálně byl na to reagovat. Reagoval si na toho mu může na to video tam pořád je. Ale to je podle mě ten problém, víš co? že on kdyby vystřihl jenom tu pasáž, kde reaguje na Moona, tak z těch 15 minut, minus 7 minut, by to bylo tak, tak s tou monetizací. Tak možná proto to nemá, že ani to originální video, ale já si za svým komentářem, co jsem v tom videu řekl, stojím a doslova jediný, co mi vadilo, je to, že Moon dal název parfému za paywall a každý teď ze země dělá, jak mu závidím a to do. Kdyby si... No, protože doktor to tak jako podal v tom videu. On to podal tak, to působilo hrozně kyselé a jako, že mu závidí. Kdyby jenom řekl, hele lidi, mně přijde bizár, že Moon tímhle způsobem promuje své Hero Hero, tak jako nikdo ti nebude říkat, že závidíš, nebo dobře, nějaký si ti možná, jo, ale tím, jak on tam podával ten svůj názor, tak jako zase nemůže se divit, že to tak většině lidem působilo. Jsi stál za tím komentářem, tak nemážeš tuhle tu reakci a pak nemážeš ještě to další video od našu Grdeny. Já nevím, kam Brd za dva dny dokázal stihnout smazat dvě videa. mě neber, že tohle je něco špatné proti tobě. Já typka neznám ty vole, jenom bylo to trošku ubrečené, to trošku zvláštní tohleto. Ale určitě to není špatný člověk, tak nepište mu ošklivé komentáře. Je to totálně nonsens, takže jsem to. Jo, jo, jo. Dal pryč, protože nemám důvod někomu omlouvat Max Moonovi za to, že jsem byl lehce toxigalej, tak jsem mu napsal, že si myslím, že 19 vypar mu za je divný. E, nemáš důvod se někomu omlouvat, proto si natočil omluvu, ale pak ji smazal, ale pak se omluvil Moonovi. Ale já si myslím, že to taky mohlo být tím, kdy se vezmeš, že Doktom byl v nějakým způsobem v bublině, kdy to třeba probírali s tím Kerima Erorikem, kdy Erorik se Moonovi za to smal na stories, Kerry tam zase třeba našel ten parfém, tak jako tam dělali si z toho p***l a Doktom to vzal a odprezentoval na YouTube jakože prostě to, že Moon takhle propaguje Hero Hero je ta největší blbost na světě, ale potom, jak to video vydal, tak ho hitl ten reality že a jo, my jsme z si toho sice jako měli pr**at, ale není to zase taková tragédie, jako jsme si mysleli. Ví, a... dobře, chápu. Když to byla reakce na mě a na Muna, tak já jsem si tu reakci vložně fakt užil. <laughs> Jakože fakt mi bavila, akorát mě trošku zamrzelo, že vlastně Píta reaguje, jakoby na to video, ale absolutně to video nedokouká. Já jsem dokoukal celé to video, takže můžeš potom udělat reakci na moji reakci a zajímá mě, co tam řekneš, protože já jsem to dokoukal. A, a absolutně já mu taky. unikne point celého toho, toho videa, protože on to video skončil v moment, on to video prostě utnul doslova pět minut před koncem. A jelikož se píto, sorry, reakční kanál, tak jsem prostě jako doufal, že se aspoň jako na to dokoukáš. Tohle to bys neměl říkat, protože to může být použito proti tobě, Doktome. Je Doktom poslední dobou přijde úplně mimo, například kauza mezi Zdenem a Paflikem. Doktome měl nulovou research a plácal pátý přes devátý. Celý by spočíval v tom, že Zdenova firma sponsorovala Soudaud Festival a Paflik tam měl být jako DJ. Jenže Paflik pítal naprosto bezdůvodně na Zdena a Zdeno řekl, že buď Paflíka vyhodí, nebo mu vrátí peníze, co tam poslal. Doktome ale ve svém videu myslel, že se hádají o místo za DJ Pultem. tam nevěděl o tom zkrátka nic. viděl, co s tím Zdeno společného nevěděl ani, že na ní Paflik nadává. Video bylo naprosto ničím a celou dobu vařil z vody. A domyšlel si, jak to mohlo asi být. Nakonec v komentářích dostal takovou bídu, že to video smazal. Naprosto upřímně, pokud máš tak často vydá, že skoro každý týden, že říkáš absolutní blbostně nebo dostáváš absolutní bídu, možná bych se zapřemýšlel nad tím trošku změnit content nebo změnit vyjádřování, nebo změnit rešerši. A něco tam je špatně, pokud musíš mazat tak často videa. Já jasně nechápu, že když někoho za to, že nemá. No, no. To je real, to je real. Jako hele, já když to vezmu za sebe, já prostě měsíčně na tomhle kanále vydám 60 videí třeba. Vydáváme dvě videa denně, takže jako to nepřeháním. A fakt nepamatuju si, kdy jsem naposledy dobrovolně šel a smazal nějaký video. Já fakt jako mám pocit, jediný videa, co jsem tady mazal, tak byly... Byly buď to, Byly snad vždycky věci jenom kvůli copyrightu. Věci, co jsem musel smazat, nebo by mě někdo strajknul. Ale to je všechno, mám pocit. Jako hele, důležitá věc je, když něco fakt řekne špatně, tak dojít k tomu bodu, že OK, jsem... Tohle jsem řekl špatně, neměl jsem to říkat. Dobrý život jde dál. Jo? Já si myslím, že když tomuhle máš takový přístup, asi jsi schopný poučit se z té chyby, tak potom ty blbosti už neříkáš zase tak často a zároveň ta tvoje komunita vidí, že stojíš si za tím, co řekneš, ale zároveň jsi schopný uznat, když něco řekneš špatně. A informace o tom, co jsi udělal, ale ty si taky neměl informace a tohle to je jeden z případů. Údajně si toho neviděl krapit více. Což opět, to se sám každému z nás, já 100% taky, když jsem někdy reagoval na dělu, tak jsem měl informace, jo. protože tam se to mění vole, z hodiny na hodinu všechno. Ale chápeš, děláš to taky, takže nemůžeš to mi úplně za Protože kdyby se na to dokoukal, kdyby jsi to video dokoukal, tak by si zjistil plot twist celého toho videa. Já jsem teďka na pět minut odešel od streamu a slyším tě říkat tu samou větu už asi po 50. <laughs> velký. Já zremul jsem že když jsi odešel od streamu. Já. ty jsi byl. Já, já jsem to. Proč je furt něco lechtá v uchu? Tam se byl ty čem? Kde jsem byl já? Kdybys to video do. to jsem já! To jsem já! To je můj obličej, který je na každé náhledovce. Let's go! Hype! Koukal, tak by si zjistil plot twist celého toho videa. Ty jsi by... já, já jsem to dokoukal teda, nevím, co tam bylo za plot twist. Jan, vlastně jste říkal. No plot twist byl ten, že on v tom videu ukazoval, co to teda Moon má za tu voňavku, ale to nevím, jak by jako měnilo tu péčovou reakci Přímě. Že reaguju na naprosto z... kauzu, ale dělá to vlastně reakci na to samý. Je rozdíl, ty reaguješ na to, že někdo má parfém na hýrou, ne, já reaguji na to, že ti to přijde divné, přijde mi takové zbytečné vyvolávání beefu tam, kde beef nemusí být, můj se k tomu ani nevyjadřoval, ani vyjadřovat nebude. Víš co, já nereaguju totiž na ten parfém, já reaguju na tvé jednání tady. Což opakuju, já proti doktomovi nic nemám, bože, ať si dělá, co si... Ale jako já myslím, že není špatný na tom si přiznat, že jsme reakční kanály a prostě reakční kanály Včas potřebují reagovat na... St tak no, to jako ty vole, do, dokud, jako položme si ruku na srdce, dokud to lidi baví a sledujou to, tak jako proč na to nereagovat? Co dělá, ale přijde mi, že trošku pláčeš. Jednak ten komentář, co jsi psal o mě v tom únoru, to podívejte se na předešlé video, když tak, nebo vám ho tady střihnu, tohle to psal, to mi přišlo strašně uplakané a tohle mě přišlo taky takové, že nevím kamo, já nevím kolik mu je, přes 20 mu bude, že až to zapotřebí. Protože ty jsi a nechci se, ježiš, to, to, to zjupé, že se, se nad něho takhle postavil na, na, nějaký morální high ground, klidně si to dělej, že jo, jenom já prostě potom řeknu, že mi to přijde divné. Věřan vlastně hodnotíte v těch videích Muna a to jeho Hero Hero, který dává jakoby název toho parfému za ten paywall, takže v podstatě vy v tom videu řešíte úplně to samé, co řeším já. Ne, počkat, sorry. No, připla se a Teď bych ne... A, zase jsem tam já, let's go! Nechceš nějít fotku na náhledovce? Ne. Možná si jedno dne nechám fakt jako na růz nějaký pořádně propracovaný plnovou a budu vypadat jako jiný člověk, tak možná v ten moment něj náhledovku. Do té doby do furt vypadám jako stejný člověk a ta náhledovka funguje, tak já upřímně nemám moc, mám moc důvod to měnit. Někomu ukřiv jako první to vydal Bigge. oh, let's go! Yes! Jsme, jsme tam boys, dokázali jsme to. A Bigeho reakce byla brutálně vtipná a říkal jsem si, já mám vlastně kolaps s <laughs> Jak tady píše Kwekwe a Bob, a ke k***ny píto No jaké chujoviny se řeší, ale to jsi ty začal, takže neříkej teď, že řeší se blbosti. Ty jsi začal. Proč se ale zasmál v moment, kdy říkal, že jsem měl vtipnou reakci? Čeron se určitě zasmál, protože věděl a vzpomněl si na to, jak ta reakce byla vtipná, že jo? že jo? Řeší ty blbosti, víš co? My už jen tak sížíme. Je pravda, že mám asi nejvíc views z nich, takže to asi nejvíce krmím, ale. Ne, to přišlo divné, natočil jsem na to, vole, tohle to dělám poslední dva a půl roku. Kdyby se neskyp to video, tak vlastně. Víš, co se mi hrozně líbí, že on tady nechal tu konverzaci a tady vidíš, broj sem, úk něco, něco a ten kkkut, um, um, moon je kkkut. Uh, by si zjistil, že Kerry a <laughs> Jorik <ani> přišli <laughs> na název toho parfému, že to prostě odhalili a vlastně okay. moon psal v komentářích. Uh, tady tohle. Že to je jiný parfém, bla, bla, Parfém, který jsem použil na záběre jiný, než ten, který se v realitě používá. Spoznaně cez blur vám nepomůže. Víš, kdyby Jo, tohle, tohle, jsem aj souhlasil v té reakci, že to je za mě jako zbytečný komentář, co mu napsal. jo, to beru. Když reálně fakt jako počkal tu minutu navíc, tak by se dostal tady k tomuhle, že vlastně ti lidi to uhádli, a on to jakoby i tak jakože gatekeepnul. On tohle to napsal údajně, protože tam jsou ještě další dva parfémy. Pak ty po desaté, aby mě někdo nenašknul, že ty se Moona zastavám a je tady když jsou Přijde mi fakt bizarní způsob toho propagování od Moona, ale, ale furt tohle to dělá. To, že to není on, že to byl prostě fejkový parfém, který použil na natáčení pro jistotu, aby ho jako nikdo nepoznal. Týpek, co dělá reklamu na Temu, nemá právo mluvit. Ale tohle to se hodněkrát, ale hodněkrát opakovalo. Já nevím, jestli dělal reklamu na tému. Každopádně, ano, Temu, ale víš co, všichni říkají, že Temu, tam se hrozné podmínky, dětská práce. Uvědomete si, že když jdete do nějakého obchodu v obchodě, nebo když kupujete vole, od nějakých influencerů a podobně, tak většina z toho se vyrábí v Číně, že tam koupíš největší kvalitu za nejnižší cenu. A proč je nejnižší cena? Protože tam právě jsou tyhle ty podmínky. Podle mě nikdo by neměl. Jo, jo, to je, to je u většiny. Já si spíš myslím, že lidi se s tému dělají kvůli tomu, že to je takový meme shop, že ty věci tam jsou jako reálně bizarní. A za bizarní ceny, ale nemoc ne moc kvůli tomu, že tam je dětská práce jako použita na výrobu těch věcí. Měl absolutní problém nechat dělat všechny textily ty vole. v Česku tady u nějakých babiček, jenže pak by tričko nestálo vle 700, ale dvojku a mikina by nestala 15 dala pětku. Všichni budou jenom rádi, že můžou podpořit českou ekonomiku, ale bohužel takhle funguje trh. Teh si určuje, kolik lidí jsou schopni dát za mikinu a musí se dostat do té ceny. Co jsem tím chtěl říct, je to, že mě jedno, si já reklamu na temu nebo ne, já, já nejsem dostatečně ponořený v té problematice tému na to, aby ho tady za to mohl odsuzovat. Ale kámo, sorry, tohle je moje práce a já pro... Můj nová práce je taky vydělávat a dávat věci na hýrou třeba, to je celá za argument. Prostě si vybírám spolupráce, které jsou mi jakože nějak jako sympatický. No. Počkej, počkej. A, a kdybych to měl říct z toho morálního hlediska, což říkám, nemám dostatečnou znalost té problematiky na to, abych mohl, ale jenom to, co zběžně vím, to jsou fakt docela hnusárně na tom tému ty vole. Ta spolupráce s tému sice byla dost jakože 50 na 50, ale ty peníze mi prostě za to stály, protože. To samé můžu říct úplně ovšem, co to je za argument, že ty peníze za to stály, ten argument můžeš použít na naprosto každou. No, nemůžeš to používat jako nějaký odůvodnění toho, nebo odpověď komentáře, který se ti za to vysmívá, jo, prostě udělal si spolupráci s bizarním shopem, embrace ni to, že se udělal spolupráci s bizarním shopem, řekli, no tak co, tak jsem spolupracoval s temu, no, prostě na zdar. Jo, to, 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 to prostě udělal si to, no, tak k tomu moc není co víc říct. U jednu věc, naprosto každou, i na gambu, na všechno. Mně, když na... Jo, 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 jo. Vízeli vole hromadu peněz za to, že budu propagovat gambu, NFT, kasína a No, to souhlasím. To, že řekneš, že za ty peníze mi to stálo, prostě není argument. Doteď mi furt píšou, i když vole pořád píšu, že nechci, tak mě pořád píšou. Na jednu stranu jsem velmi hloupý, že to neberu, protože bych si mohl o 50% zvednout příjem. A pak záleží, že máš nějaké ty morální hranice toho, že nechceš, aby prostě lidi trpěli, buď to, že přijdou peníze, nebo v tom tému, aby. Lidi... No, tak zrovna gamba spolupráce je něco, co tě může uškodit, dost na reputaci, což dlouhodobě se může promítnout na sledovanosti na YouTube, takže to si myslím, že zrovna u té gamby to není jenom o tom, že přicházíš o nějaký peníze, když to nevezmeš a jediný, od, jediný co tě zatím brání, je morální kompas. Lidi v tečině trpěli, že? To jako vyřešilo dost mých problémů, koupil jsem si tu techniku a hlavně z toho platím třeba s kameramana. Uf, sorry, tohle to je fakt hloupé. Tady už prostě jenom ukazeš nějakou neschopnost z toho vydělat ty peníze jinde. Kdybys to řekl hrdě, že vzal jsem tu spolupráci, chtěl jsem peníze v podě. A... Jo, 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 přesně. Kdyby jenom řekl, no tak co, vzal jsem tému, mám. Či vylište mi pr... ale <laughs> úplně prostě na to nemáš co říct, jako fair play. Teď tady se snažíš, vole, odůvodnit, prostě vzal, já, já potřebuji platit, měl jsem problémy, potřebuji platit kameramana. Peníze nedokážeš vydělat jinde, ty peníze jdou vydělat jinde. Kdyby se točil častěji, lepší content, nebo nevím jak to říct, aby to nevyznělo hnusně, ale prostě content, co by lidi více zajímal, tak bys měl více views a dokázal se už čistě z YouTube. Já jsem v životě žádnou spolupráci nevzal, a jako zatím mě to nějak nechybí, víš co? A nebo série zase káču. To mě jo, já bych chtěl začít spolupráce brát víc, já vím jaký potenciál tam uniká, takže to už je v řešení. takže sorry, tyhle peníze. Če, doufám, že brzy na každém videu na taky bigé bude reklama na NordVPN, jestli ne, tak jsem se lhal. Ní se Nejde nic. Do to nesnáším, když někdo řekne Jestli je tohle kameraman, tak má nejlepší práci. Tě to není ten kameraman. Sorry, že jsem něco udělal, ale já ty peníze vracím. To je to samé, jak předtím říkal s těma soutěžema. To, to neomlouvá. Omlouvám se, ty vole, že jsem projednou vzal spolupráci. Okej, okay, teď je tady čistě ironická, zase čistě kyselý. Omlouvám se, že jsem vzal spolupráci, já chtěl peníze! Ano. To je fakt nejhorší omlouvat, co jsem viděl. Jo, ja, to mi přijde, podat to tímhle tónem, to prostě mi přijde jako nejhorší odpověď, co na to dokto mohl dát. Prostě máš jednu možnost, buď to přijdeš, řekneš hele ano, měl jsem spolupráci v te, s Temu a je mi to úplně ale úplně, za mě to byla dobrá spolupráce na tomhle to utneš, anebo přijdeš a fakt upřímně se omluvíš, řekneš, že hele jo, vím, že ta spolupráce byla blbost, sice jsem ty peníze tady na něco využil, ale souhlasím, že to byla blbost, omlouvám se a jako neironicky to podáš jako omluvu a nebude to znít aspoň takhle, že to říkáš z donucení tu omluvu. Spolupráci s tému. Jestli chcete, klidně můžu začít jako brát gambly a tady tyhle hov... Teď už je čistě kyselý. Prostě proč tohle do k tomu říkáte, vole? Tím si, ne... si nepomůžeš. To, že prostě budeš jako kyselé, kyselý a tak jako tím si nezískáš jako sympatie lidí nebo jako něco, u čeho si řeknou, jo, to je valid reakce. Tím akorát jako většinu lidí na seš a utvrdíš, je v té jejich pravdě. Byli na vlastní fanoušky, kamo. Tohle věc, kterou bys fakt já neměl, protože víš, že komu viděla, že těm fanouškům. A teď, když ty fanoušky disuješ, tak nevím, to je to samé jako škurdeny, vole, jako s tím rozdílem, že ta š... <laughs> Ale bizáre, že tyhle všechny reakce vznikly, protože Moon zacenzuroval parfém. Ty vole, ten, ten Moon je genius. Škurdeny nějakým způsobem disuje své fanoušky, ale ty toho holky stejně sledují. Asi jsou tak nesebejisté, vole. No, ale no, tak, když to už u se, že sledu někoho, kdo jim vyloženě nadává. Tak se omlouvám. Tak já radši budu brát gamble. Kdyby to jenom jinak frázoval, tak je to kámo úplně yeah, v pohodě. Kdyby řekl yeah, yeah. Já místo toho, abych tady bral spolupráce, které můžou někomu reálně uškodit, tak beru temu, které vím, že může být sice problémové, jsou tam nějaké problémy, každopádně, mě to velmi pomohlo v tom, abych vám mohl přinést lepší content a snažím se vám to vracet. Kdyby to takhle řekl stokrát lepší. On je líko, že z toho kyseli, tak... No, tak pardon, že chci peníze. Já mám stejný argument třeba na to Hero Hero. Já chci udělat další zdroj příjmu a místo toho, abych vám tady propagoval gambling, který je mi proti srstí, tak radši udělám něco, co je naprosto dobrovolné, nebudu vám tlačit tady žádný gamble a nikomu nezničím život tím, že bych to propagoval různé kasína. Takže já chápu, co ti myslel, ale řekl to jak nejvíc kyselý člověk na světě, ale úražený a ublížený. Prosím, doktor je strašně nevtipný a nezajímavý youtuber. To asi všechno. A jo. Ne, počkat, není to všechno, já natočím 7 minut, potřebuju aspoň 10 minut natočit. Jak se jmenuje a to přesně ano. Potřeba aspoň 10 minut natočit, protože já mám více teorií. Jedna má teorie je to, že to smazal kvůli tomu, že... Hmm, no, tohle je na tier listu nejhorších reakcí lomeno omluv, lomeno cokoliv takového, tak tohle je definitivně na žebříčku, kde byl Tary, když říkal, že se neuvědomoval, že osledou reální lidi. To nevím, to podle mě by bylo lepší, kdyby Doktom na tohle prostě nereagoval v afektu, Nechal si to chvilku rozležet v hlavě a vydal video, za kterým by si fakt mohl stát a nemusel by to mazat. Jednak by geniálně využil tu vlnu hypu, kterou ta celá kauza nabrala, a mohl by tím i dost lidí získat na svou stranu, kdyby fakt jako vydal video, kdyby řekl: Hele, jo, jasně, říkal jsem tam nějaký stačky, ale za to si myslím, že ta pointa toho videa, že ten uh, to. Jemun takhle propaguje Hero Hero je bizární, ale souhlasím, že jsem byl zbytečně kyselý. Takhle, kdyby tam dropnul takovou sebe v tom videu, tak ty lidi tě budou milovat, normálně tě sežerou láskou a prostě získal by si, jako, já nechci říkat, že tomova pointa by měla být získávat si sympatie lidí, ale prostě, kdyby natočil fakt upřímný video, kde budeš mít nějakou sebereflexy, tak z toho vyjdeš, jako vítěz, z té celé věci, i přesto, že za začátku tě lidi nemuseli mít rádi, tak z toho reálně vyjdeš jako vítěz. Už by vypadal blbě, že se omluvil tři minuty a potom dalších pět minut, vole, tady dělal kvíz a pak na konci tady doslo... Celéhle poslouchám, tak ty v každé reakci říká, že je někdo v afektu, to znamená, že problémy by vyřešili, kdyby uh, si to lidi nechali proležet v hlavě a nereagovali by v afektu. No, přesně tak. Jako reálně 99% problémů lidstva existuje jenom kvůli tomu že lidi reagují v afektu a ten problém si nenechají uh, rozložit v hlavě a zareagují hnedka tou první věcí, která je napadne. Slová o tady teď dvě Takhle bys neměl práci, takže buď rád. <laughs> Ale já se nestěžu, já jenom říkám, že mi to přijde škoda ze strany doktora. On reálně tady v tomhle mohl vyhrát. Jo, mohl si fakt jako tímhle napravit reputaci, vycinkat z toho ještě cash. Prostě úplně zbytečně si to potupil. Dvě minuty je, je AI song. Dvě min... Tím neříkám, že jako ještě to nemůže zachránit. Pořád si myslím, že dokto může vydat reakci, kde řekne, hele, jo, sedne si, řekne všechno to, co jsem tady teďka říkal, nebo něco prostě něco upřímného, kde budeš nastanej na ty lidi a budeš nastanej na sebe, protože to je jediný člověk, na kterého bys nastanej měl být do pěle. A prostě jako chlap si sedíš před tu kameru a řekneš to, co ti leží na srdíčku, ale ty vole. Ne v afektu. Minuty tam je AI song jenom kvůli tomu, aby měl z toho peníze. Ne, jak bych se mluvil, tak bědná. Nepotřebuje vyhrát, vycinkal temu, to je reálné. Ale to říkám, já mám jako Doktoma rád, jo, my jsme si s nimi potom, co jsem vydával tu reakci, my jsme si spolu psali a jako já proti Doktomovi nic nemám, ale tohle mi fakt přijde jako škoda, to je úplně zbytečná reakce. Chápu, proč jí smazal, nechápu, proč ji vůbec točil. Já to udělal asi na Instagramu, nevím, abych to nedával na YouTube, zbytečně to... Z... YouTube. A jako strachovat se o tom, abys měl dostatečně dlouhé video, zrovna na omluvě, je trošku zvláštní. Takže jenom abych to zhrnuli, než půjdeme ještě tady na komentíky mm -hmm. nějaké, protože jsou docela vtipné. Nebo vtipné, je to zajímavé. A tohle video, smazal to video. Pak uploadnul video na Sugar Denny, dostal strašnou video od fanoušku, zase smazal video. Doktor internetu nic neotvoří, je to úplně chudák. Abych neřekl, dělá prostě reakce. To, že v očích lidí dělá špatně reakce, furt dělá reakce, jako víš, ale já nemám potřebu tady doktora za to, že existuje. Mně prostě přijde strašně kyselá ubrčené to, co teď tady říkal, ale do to, jak je celkově. Nevím, jak je celkově. Nesledu ho tak moc. Pustím si občas nějaké video, co mě zajímá. Jaké přijde na hodno třeba Sibířana. No dělám kontent ze second handu, který tady nikdo nedělá. Rozbroj knih nebo třeba mi fanoušku se můžu rozdal volt kredity v hodnotě 30. Kdo se ptal, prostě, to je taky přijde jako hrozně zbytečný komentář. Tisíc, dávám líst, lidem lístky zdarma na festivaly. Snažím se dělat ty propracovanější videa, než reakce dělat. Teď trošku egoistické, U mě, já jsem byl v podobné situaci. Ale jako víš co, lidi tady v tomhle nezajímá, že se snažíš dělat propracovanější videa. Jo, ale já třeba když to zase jako vezmu nějak k sobě, já třeba mám na hlavním kanále propracovaný videa, ale i tak jako dělám videa, u kterých vím, že to lidi bude zajímat, protože mám tam videa, které jsou propracované, ale flopnuli, protože lidi nezajímá, jestli ty videa jsou propracované. Je zajímá to, jestli si natočil video o nějakým tématu, nebo všeobecně video, který je, bude zajímat a u kterého se pobavej a bude to prostě, no jednoduše něco, co je zajímá, jo? Prostě musíš točit content, který zajímá lidi. To, že video je propracovaný, je sice moc pěkný, ale když to není zajímavý obsah, tak si tím stejně nepomůžeš kdy jsem měl potřebu se validovat lidem, protože jsem nevěděl, jestli budu schopný fungovat takhle dále, když jsem byl menší a měl méně views a začínal jsem, tak se nevěděl, jestli se tím budu moc živit, když jsem odešel, jsem vole ze školy všechno a říkal jsem si, budu schopný se tím uživit, už nebudu schopný ty vole. Vnitřní sebejistotu v sobě si nějak zahánil tím, že jsem se hádal s těma lidma, že já dělám dobré videa, já za to stojím ty vole, já mám dobré views a tak nevím, jestli kdo momentálně to samé. Naštěstí já jsem se už dostal do takové fáze, že vím, že jsem prostě v pohodě, i kdyby se cokoliv stalo a díky tomu už takový nejsem a nevím, jestli tom je v takovém rozpoložení, protože jestli jo, tak já ho neobvinuju za to, že tady má třeba hádat se s každým komentářem, protože já bych byl na tom. A... Jo, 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 hele, mně tak taky připadá, že on doktom jako hodně to prezentoval tak, že ty reakce mu přišly jako zábavný, že se to užil, ale potom, když vidíš tady tu druhou stranu, to jak odpověděl v tom videu a to jak odpovídá ty komentáře, tak to je zase jako pravý opak, no, takže... Hele, já to chápu, když je prostě na tebe takovejhle nápor a lidi jsou na tebe jako fakt nastaní, tak ono je těžký přitom zachovat jako chladnou hlavu a přemýšlet nějak, přemýšlet nějak racionálně. Ale pořád je to situace, která dle mýho názoru se dá zachránit a kdybys nad tím fakt jako trochu popřemýšlel, poptal se třeba pár lidí, zkusil jako fakt být otevřený i dalším názoru a být schopnej si přiznat, že si udělal chybu, nebo že si minimálně něco řekl špatně, tak se to furt dá jako zachránit. To má stejně. Co je? Koukám na video o Denisi otci a najednou zmizí. O ten zmizel nebo video. A samozřejmě tady ještě v těm soutěžíme, jak kdo k tomu se chvástal, že má na hýru vlastně soutěže. Ahoj, Nunici, řekl jsem si, že mu dělá radost i tady najednou lidem na hýru, protože si zasloužíte soutěž o AirPods Pro. Tady vám ukážu, jak vypadal ten tam na to video. Omluvu. A pak tady, že to smazal. Trochu mě mrzí, že se nevyjadřil k tomu tvému postizu nora února, kde jsi nikdy, co za to, že staví kanál na šest bizar osob přitom děláš to samé. Je je určitě, ale nejsem první ani poslední, kdo si takhle nastal do huby. U mě je to ten spicy řešit, bo reakce od kluku, chápeš, ale já tam tu svoji sebereflexy mám mohl. No, to je odvážný statement. Chápal jsem absolutně syntax tak z těch posledních dvou vět. Takže o mě něco takového napsal. Pro mě byl prostě content, že jsem to mohl dát do videa a mohl jsem si tam píchnout. Každopádně, dochodeme, chápu, z čeho vychází, že asi tak kyselost, protože já jsem byl ve stejném místě, když jsem byl nesebejistý a vyklepaný ze světa internetu a já to chápu. Čas poloviny mu to ani nemám za protože jsem na tom byl podobně, když jsem začal točit, takže nebuďte na, na něj vás úplně zlí, není to zapotřebí. Tak tady máme asi konec tohle rámatu. Moon versus Doctor versus Parfém na Hero. Já vám děkuji za sledování, můžete kopit hadry, první odkaz v popisku, zanechte odběr, like a názor. Dobré, děkujeme Sibiřanovi, <laughs> že to stěl nahrát. A, ah, proč mám bugle YouTube, a nemůžu dát like? Hm, like zmizel, nejde nic. Když dám dislike, zmizí dislike? Ho! Oh, hmm. Nemáš zač, Sibiřa, nezmizely ti likey u videa, nejde nic. Bohužel, rozbil jsem to, GG. Na, na začátku videa mi přijde, jsem to jako taky trošičku jepoval, ale kdybych to měl zhrnout, tak... Uh, tak do fakt jako zbytečně bylo to vyhrocenej, stačilo by, kdyby se nad tím podíval z pohledu i někoho dalšího, byl schopný jako si u pár věcí říct, že hele, je to prostě moje chyba, za tohle si můžu sám natočit nějakou upřímnou omluvu nebo vyjádření k tomu, a reálně bys téhle situaci vyhrál. Jo? To, že prostě půjdeš a uzamkneš se do nějakého defenzivního módu, tak nikomu nepomůže. V takovém případě je lepší už rovnou žádnou reakci ani nedělat. Takže tak, ale uvidíme, co doktom vymyslí příště, jestli něco vymyslí, to je samozřejmě otázka. A děkujeme Sibiřanovi za videjko. Velmi kvalitní, velmi kvalitní. <laughs> Ale dok tam navždy bude ten, co prohrál proti parfému na Hero Hero. To si za rámeček nedáš. Ok, chat. Ok, ok, okay. tak, dobré. Moment, si otevřít okno. A, p***a, k***a, skopl jsem si prst. Stůl! Ah. A tohle přesně byla reakce v afektu, Čet, Tohle přesně byla reakce v afektu. Ah, to velmi bolelo. <laughs>